Čau, já jsem Marek Zbak a v dnešním videu se podíváme, co nám do Warzone přišlo s pátou sezónou. Je to opravdu spoustu, dva nové perky konečně, buffnutý perk, změna perku, dvě nové zbraně, nový battle pass, vrhneme se na to. Ještě než se vrhneme na nové video, tak bych vám chtěl jenom oznámit tady na YouTube, že jsme nově začali dělat krátké videa, které se jmenují Shorts. Pár z vás to určitě zaregistrovalo, když se podíváte na můj kanál na počítači, tak tam budete mít tyhle ty videa a uvidíte je v takovým zvláštním mobilním rozlišení a je to právě proto, že tyhle ty krátký minutový videa jsou dělaný primárně na mobilní telefony. Bohužel je to beta, ale chceme to nově vyzkoušet na mém kanálu, protože si myslím, že vám to přinese něco navíc. Jak jsem říkal, jsou to krátká videa, nemějte strach, na YouTube nejde bohužel nastavit, že to uvidíte pouze na telefonu a schválně se podívejte, jak to vypadá na telefonu, protože tyhle videa jsou dělaný primárně na telefon a na počítači to bohužel vypadá tak, jak to vypadá, tak se nelekněte, ale třeba včera jsme vytvořili shorts hned, na nové zbraně, na nové perky a myslím si, že to je fajn, protože ty shorts nám nezaberou spoustu času jako tohleto video, který děláme dva dny. Takže dejte vědět, co si o shorts myslíte a nemějte strach. Season 5 update měl přijít 11.8. v 6 hodin ráno do Cold War a samotná sezóna měla začít 12.8. v 6 hodin ráno současně s updatem do Warzone. Vše se ale z nějakých důvodů o den posouvalo a tak jsme se dočkali nové sezóny až pátek 13. ráno. Update do Cold War měl na počítači PlayStation 5 a Xboxu Series X nebo S-ku kolem 20 GB a na PlayStation 4 a Xboxu One kolem 12 GB. PC hráči ale potřebovali kolem 30 GB volného místa navíc pro kopírování souboru. Update do Warzone měl na konzolích kolem 13,5 GB a na počítači kolem 20 GB. Zase bylo u PC hráčů potřeba kolem 20 GB volného místa, navíc na kopírování souboru hry. Jako první se podíváme na patch notes. Co se týče zbraní, tak do hry přibyla nová plně automatická útočná puška AM2, kterou můžeš zdarma získat na 15. týru Battle Passu. V základu má optiku s menším přiblížením, vyšší poškození a pomalejší fire rate. Dále máme na 31. týru Battle Passu nový poloautomatický samopal TEC 9 s malým recoilem a pomalejším fire ratem. Pomocí attachmentů si u něj můžeš měnit střelbu mezi burstem nebo plnou automatikou. Do Cold War navíc přibyl Score Streak plamenomet. V průběhu sezóny ještě přidají brokovnici Marshall, která bude mít Dragon's Breath náboje a Akimbo a Millie, které vypadá jako stařecká hůl. Jak brokovnice, tak hůl, Kane, půjdou odemknout pomocí challenge nebo koupit ze storu pomocí bundlu. Kane ale už teď můžeš odemknout a použít v Cold Warech. Stačí flashnutého nebo stanutého nepřítele zabít milíčkem v 15 různých hrách nebo v zombíkách s milí zabít 20 nepřátel, aniž bys dostal 50 hitů. Zbraně z minulého Battle Passu nyní můžeš získat pomocí challenge. Pro lehký kulomet MG82 musíš dát 3 a více kilů bez nabití s LMGčkem v 15 dokončených hrách. Útočnou pušku C58 si lze odemknout, když dáš v 15 dokončených hrách longshot kill s ARkem. U některých zásobníků na AMP63 byla zvýšená kapacita nábojů. Na balanc zbraní se můžeme těšit v dalším updateu. S Battle Passem nám do hry přibyla nová operátorka Kitsune, která je japonskou specialistkou na kybernetickou bezpečnost bojující na straně Persea. Získat ji můžeš na 0. týru Battle Passu a na týru 100 na tebe bude čekat skin s ultra raritou. Když si pořídíš dražší verzi Battle Passu s týr skipy za 2400 Call of Duty pointů a pořídíš si ji do 2 týdnů od začátku sezóny, to znamená do 31. srpna, dostaneš na Kitsune ještě jeden exkluzivní skin. V průběhu sezóny se ještě ve hře objeví dva noví operátoři, Striker a Hudson, oba dva za NATO. Co se Cold Waru týče, tak nám do hry přibyl nový mod Double Agent, který je inspirovaný hrou Among Us. Cílem hry je zjistit, kde je dvojitý agent, nebo vyhladit tým vyšetřovatelů a celý mod je hodně o komunikaci. V průběhu sezóny se ještě dočkáme staronového herního modu Demolition. S updatem do Cold War přibyly tři nové mapy, dvě 6v6 mapy, Echelon a Slums a jedna menší mapa Showroom. V průběhu sezóny přibydou ještě dvě 6v6 mapy, Drive-in a Zoo. Do playlistu tedy přibyly možnosti Double Agent, Echelon 24/7 a Showroom Gunfight. V zombíkách se objevil nový perk Dead Perception, Feel Upgrade Tesla Storm a Plamenomet. Do Outbreaku ještě přibyl nový region, Collateral, nový objektiv Transport, Equipment Grapple Gun a můžeš řídit tank. Co se týče Warzone, tak nám tradičně s updatem změnili i playlist. Zůstali nám Rebirth Island, Resurgence Squads, Payload nahradil Rebirth Mini Royal Trios, zůstal Plunderblot Money Quads a samozřejmě můžeme hrát klasický Battle Royale Quady, Tria, Dua a Sola.
Všiml jsem si, že v menu není žádné nové pozadí oproti Cold Waru, ale lehce se nám zmenšilo rozhraní módu. Změn na mapě máme hned několik. Například se na ní různě spawnují mobilní vysílací stanice. Červené dveře nás nově posílají do nové lokace, ve které se nachází víc červených dveří a ty si musíš vybrat, které dveře otevřeš. Některé tě přesunou do zamčených místností s lootem, ale některé tě vyhodí nad Verdanskem. Máme taky nový gulag, který je inspirován mapou Rush z Black Opsů dvojek. Po mapě se také objevily záhadné červené kontejnery, do kterých vedou kabely a hadice z generátorů a z něčeho, co vypadá jako cisterna. Celé to vydává zvláštní zvuk a zatím nikdo nemá tušení, jaký význam kontejnery mají. Spekuluje se, že by to mohlo mít něco společného s eventem, který by se měl týkat červených dveří nebo odhalení nových Call of Duty. Některým tvůrcům dokonce přišly tajemné mini teasery, které mají s největší pravděpodobností také souvislost s plánovaným odhalením Vanguardu. Na jednom YouTube kanále se zase objevilo video s novou cutscénou, která se objevuje na konci hry. Při klasickém vyzvedávání vítězného týmu je poslední střelen a následně je záběr na novou postavu, která určitě není z doby studené války. Pod videem je komentář přímo od Call of Duty účtu, tak nevíme, co je na tom pravdy, protože my jsme to zkoušeli a žádnou takovou animaci jsme na konci hry neviděli. Nějaký z fanoušků mi psal, že by k odhalení mělo dojít někdy v tomto týdnu, ale nikde jsem tuto informaci nedohledal, tak uvidíme. Ground Loot je taky aktualizovaný, takže v něm najdeme i nové zbraně, Tech 9 a AM2. V Gulagu jsou nové loadouty a Killstreak Sentry Gun nově padá z klasických beden. Zajímavou změnou je, že se nyní můžeme odpojovat z roupu kdykoliv, takže nemusíš dojet až na konec. To se určitě bude hodit, když například zjistíš, že je na budově tým, který nezvládneš vypušovat, nebo po tobě začne někdo střílet. Prostě to zase nějakým způsobem oživí gameplay a to se mi moc líbí. Gameplay oživí i dva nové a dva upravené perky. První novinkou je Combat Scout, který najdeme ve třetím žlutém slotu. Díky němu se ti zvýrazní a pingne nepřítel, když mu dáš damage. Druhý nový perk Tempered najdeme ve druhém červeném slotu a zvýší odolnost tvých plátů. Ty mají s perkem 75 HP místo 50, takže místo 3 plátů ti stačí 2, takže si je nandáváš rychleji. Všiml jsem si jedné takové zajímavosti, když jsem měl 2 pláty ze 3 a pikoval jsem si loadout, ve kterém jsem měl právě perk Tempered, tak po piknutí loadoutu jsem byl full vyšildovaný. Nevím zatím, jestli je to záměr nebo je to bug, ale zatím to takhle funguje a je to docela zajímavý. Díky úpravě Cold-Blooded nejsi s perkem detekovatelný, AI systémy, termálními optikami, neaktivuješ High Alert a nový Combat Scout perk. Dále se aktualizoval popisek u perku High Alert, že s perkem nyní slyšíš hráče se zapnutým Dead Silencem, ale zatím není změna perku aktivní, ale bude určitě brzy. Dál taky dostala nový vzhled ikona pro Armor Box a v nastavení je nová možnost pro Steady Aim, jak pro hráče s ovladačem, tak s klávesnicí. Vybrat si můžeš mezi Toggle a Hold. Toto nastavení nemůže být použito, pokud máš nastavený tlačítko Change Zoom Shared na Steady Aim. Konzolistům se bude High Resolution Pack instalovat pomocí Demand Texture Streaming. 7. září bude ukončena podpora Windowsu 7 pro Cold Wary a 8. září pro Warzone a Modern Warfare. Ani jeden z těchto titulů nepůjde tedy s Windowsy 7 vůbec hrát. Co se týče bugů, spousta z nich opět dostala fix. Nebudu je tady ale vyjmenovávat, koukni se na Discord do růmky Patch Notes, kde jsou všechny bugy přeložené. Nové bugy se ale zase objevily, takže například někteří hráči si nemůžou koupit Battle Pass a ani nevidí, na jakém levelu jsou. Někteří hráči si také začali všímat, že nově po splnění kontraktu většinou bounty nedostane odměnu celý tým, ale jen ten, co úkol splnil. My jsme to na streamu párkrát zkoušeli a občas nám za bounty padla odměna všem a občas jen jednomu. Vypadá tedy, že se jedná o bug a možná to má něco společného s tím, že se mi občas nepřičetly peníze, které jsem vzal ze země, ale jakmile jsem je vyhodil a vzal zpátky, tak už se ukazovala správně částka. Několikrát za hru se mi taky stalo, že jsem po koupení věci z shopu nemohl jít chvilku dopředu, ale jakmile jsem šel o pár kroků zpět, už to šlo. To stejné se stávalo dneska mým teammateům, když si piknuli loadout drop. Co se týče Battle Passu, tak Battle Pass mě opravdu nadchl, takže jsem ho hned koupil a jednomu z vás ze sabů jsem ho koupil v průběhu streamu taky. Jak už jsem říkal v minulém videu, Battle Pass je inspirovaný japonskou tématikou. Co se týče ceny Battle Passu, tak základní Battle Pass si můžeš pořídit za 1000 Call of Duty pointů a za 2400 Call of Duty pointů s 20 tier skipy, na PlayStationu s 25 tier skipy, protože PlayStation má exkluzivní smlouvu s Call of Duty a hlavně tady k tomu dražšímu Battle Passu získáš i ten exkluzivní skin, jak jsem ti říkal na začátku videa. Pokud Battle Pass splníš, tak si tím automaticky vyděláváš Call of Duty pointy na další Battle Pass. Tak a tohle to bylo všechno ohledně novinek z páté sezóny.
Jak se ti líbí Battle Pass, jak se ti líbí update, to mi dej vědět dolů do komentářů. My jsme tradičně stávali v 5 hodin ráno, aby jsme o hodinu dopředu pro vás přeložili patch notes, které vždycky najdeš na mém Discordu, takže se určitě stav a nezapomeň, pokud mě podporuješ Twitch subem na streamu, každou neděli a každou středu hrajeme customky od 7 hodin, tak ti tam moc rád uvidím, určitě se zastav. Pokud by si chtěl být Twitch subem, podpořit nás, koukni dolů do popisku videa, máš tam odkaz na výhody, které tím automaticky získáš. Já ti moc krát děkuju za pozornost, pokud se ti video líbilo, dej like, dej odběr, děkuju všem za podporu a uvidíme se u dalšího videa, nebo u dalšího shortu, nebo TikToku, nebo na dalším streamu na Twitchi. Měj se hezky a užívej víkend, ahoj.